Jdeme koledovat, pojďte. Šu, jdem za mamkou, pojď. Jde mi dát hody do provody, pojď. Tak kde pak je schovaná? Tak, a jedeme, pojď. Hody do provody, dejte vejce malovaný, já ti taky pomůžu. Nedáte-li malovaný, dejte aspoň bílý, slepička vám snese jiný. Dobrý, konec. Pusinku, mamince. Ty miláček můj, tak pojď, já ti jdu dám mašličku a koledu, jo? Pojď, já ti jdu dám mašličku a koledu, tak pojď se mnou, pojď. Dáme nějakou dobrutku koledu, jo? Budeš si vybrat koledu?